Nevíš, kam to směřuje ty bunkry? A nevím, taky. Čau, vítám vás, tady všechny moje závisláky, závislačky a zvířátka a všech druhů. Dělám si srandu. Víte, já můžu vidět si stream. Taky si dělám srandu. Užívejte si videa z Far Cry 5. Já vás tady vítám a jdeme se podívat na... Ujujuj. No jo, trošku paříš, co? Trošku... Víš co, poradil bych ti, nebuď ve vodě, když do tebe pouští někdo prout, jenom nápad, jo? To je jedno, co potřebuje Jolka? Lucky for us, he wasn't that good at his job and wound up in my kiddie pool. Seems the place is being used as a training ground for the Chosen. If you've seen him in action, you know how ruthless they are. You know what Jacob taught him to use for target practice? Live bodies. Gets their first kill jitters out of the way. These motherfuckers don't value any life that ain't in their cult. And they need to be put down like the dogs they are. So you're gonna head up to that chalet. You're gonna kill every chosen you see, and you're gonna rig that building with explosives. And then, we're gonna watch that whole fucking place turn into a smoldering heap of ash. Sound good to you? Já tomu říkám, jdem na to! Budu moc rád koukat, jak hoří všechny ty magoři. Nemám na tebe teď čas, nechci s tebou tolkovat. Chci se dostat pryč z tohohle strašraného bunkru. Za mým oblíbeným pejskem Boomerem. Čau Boomere, Boomere, kam utíkáš? Boomere, co se protahuješ? Tak pojď, hodnej pejsek, hodnej. Jdeme teď rozprášit pár maniaků, jo? Letíme tam asi helinkou, protože odsud se stejně jinak nedá dostat, jo, takže... Ale houby. Jdeme se tam podívat, ještě se musím podívat, kam vlastně letíme na tento zvláštní úkol. Jo, tady to je v pořádku, už to máme označený, Boomere, a letíme... Do obláka, vzhůru do obláka, ještě dál. Tak, letěl trošku na jinou stranu, to nevadí. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, doufám, že se vám líbí celá série a doufám, že se tak budem moc časem dostat i k nějakým jiným hrám, což mají vycházet v září z dějinu, údoru. Takže uvidíme. Já se těším na Daylight. Pak se těším na spoustu jiných her. A uvidíme, no. 300 metrů. To je jako pevnost. Já nevím proč, ale vidím lidi. Jo, tohle jsou ty zabijáci. Tohle jsou ty zabijáci. Toč vše. Já jim to trošku podpálím, ten baráček, aby se jim jako zhřálo. Když už mám ty rakety, nemůžete říct, že nemám používat. To by bylo trapný. Vedosrdenská svině jsem. Okay.
osobně si myslím, že už tady nikdo moc není. Jestli tady někdo přežil tohle ten výbuch, tak už jsem asi divný já. Třeba nějaký přistávací místo, přece váš Jacob musí tady přistávat, ne? Prejď cvičiště. To na mě neskoušejte. Tak jo. Já myslím, že to je celkem dobré cvičiště. Tak, kolik lidí tady zůstalo, to se zjistíme, v pořádku, nebojte se. Se podívat dovnitř. To bylo všecko. Já mám takovej pocit, že celkem tohle bylo jako solidní cvičiště, kapa. Nic. We must look to our past when life was simple and hard. Basic survival. That's when we were at our best. Podle všeho se musím dostat do sklepení, nebo jo. V pořádku, jenom musím najít ten váš sklep. Ten sklep je asi tady, co? To je v pořádku, dej tam prosím tě tu explozivku. Jenom to trošku vybouchne, buď rád. Ty, two, one. Oh yeah! Oh yeah, padá něco, co si přejte. Podle všeho jsem myslel, že tenhle vrtulník taky padá. Jo jo. To bylo easy, no. Se dá dělat. Mělo by to udělat těžší, no. Čekali na to všichni pořádně dlouho. Až budeš mít chvilku, obchod je plný věcí. Jo, to já dobře slyším. To já slyším velice dobře. Máme tady ještě tyhle dva úkoly, takže tam bych se pomalu, ale jistě. Jistě portnu. A jdem splnit pár úkolů ještě tady za tyhle, za naše oblíbence. Jak se jmenuje? Oblíbence. Kampaně jede, jo. Do you know what gerrymandering is? Of course you don't. You're a regular American, just like me. It's boring egghead stuff involving redrawn voting districts, blah blah blah. Anyways, the election's coming up, and them eggheads tell me I'm fucked in the polls because those goddamn Peggy's ain't gonna be voting for me.
Say what you will about lunatic cult movements, but the bottom line is, they vote. Now, the eggheads say the only chance I got at winning would be to go back in time and gerrymander them district lines so the Peggies ain't counted. And that got me to thinking, I could just as easily win if them Peggies just didn't show up to vote. Now, I'm not telling you how to go about such a thing, wink, wink, but a permanent solution to my temporary problem would work best, if you catch my meaning. Obviously, I'm not saying to murder anyone, because that's still illegal. It is still technically illegal, right? But if there were less Peggies around because they somehow tripped and fell on several dozens of bullets, it would probably help my chances. The district in question is up at the crossroads by the Grill Street Diner. You could take my idiot son with you. He's not good at much, but he can shoot okay. And you know, if this were ever to blow back on us, it would be good to have Patsy. I don't even think he'd get jail time on account of him being a little touched. Well, what you waiting for? Get moving. Jasně, takže mají sami zakopnout, spadnout na hromadu kulek. To dává smysl. Ty jsi jinej, Harku. Ty jsi jinej, borec. Pej. Boom, haha, Ark to jde jiným stylem, prostě s tím nesere, vole. Mě budete volit, vy svině, vole. 250 metrů ještě. Jedeme do Funk Center. Tady asi bude větší prdel. Dobrý den. Já jedu na tvrdo rovnou. Jedem na tvrdo. Nějaká šance, že mám šanci je budeš zabít tady. To je tvůj cíl, Neku. To je tvůj cíl, postarej se o to. Já mám tady jinou práci, ještě mám docela dost. Jsem rád, že se ti to podařilo. Pěkně, do nich běž. Se tady postrám o zbytek, jo? Jako tehdejší sniper.
Můžeš prosím tě se postarat o tohle rakovinotvorného otravu? Díky moc. Můžeš se o ně postarat, prosím, a tohle. Nicky, Nicky, pojď, oddělej ho, prosím, už mě nebaví. Je to tam, je to tam, jo, je to náš, to naše. Je to tam, boys, je to tam. Tak super, to jsem rád, že jsi mi to řekl. Someone should go find him. Make sure he's all right. Grab some salmon from the pond ahead of time, though. Then feed Cheeseburger that salmon, and he'll be eating out of the palm of your hand. Budeš žrát z ruky? Děkuju moc.